Ahoj, děti, podíváme se na stranu 34, na cvičení 1. Přečteme si zadání do tabulky. Doplňte počty kostek v daném směru. Do tabulky, tady je tabulka, doplňte počty v daném směru. Tady je stavba, to by asi nebylo špatné, kdybyste si ji opravdu postavili, abyste se potom mohli přesvědčit, zda ty počty odpovídají. A teďka v daném směru, tady vidím šipku která mi teda napovídá, že se na tu stavbu musím dívat tady zepředu čelně. Tak, tady vidím A, tady vidím A, takže tahle ta řada se zaznamená sem, ten počet. Takže 1, 2, 3, 4. 4 sem. Tak, a jak dál? No, asi bych si mohl zaznamenat tam, kde je to stejně. Čili tady v té řadě pod ní, pod tím Ačkem, a tady budou taky čtyři, stejně tak jako tady na dole. V té spodní řadě. Tady si to můžu dokonce spočítat. 1, 2, 3, 4. Takže tyhle ty kostky na něčem musí stát. Tak a jedeme dál. Tak tady je A, čili tady vedle je to A tady vidím 1, 2, 1, 2, a tady z té strany si to otečku, co už mám vlastně. To, je, to není špatný nápad. A tady je jenom jeden. Tak. A teď mě zůstává tady. Takže tady je o jednu víc. Takže tři. Tady je stejně jako vedle. A tady můžu dopočítat dvě. Tak s těma tečkama to není špatný. Možná, že jste to, můžete to počítat i jinak. Tak a teď se podívám na úlohu B. No jo, ale to je úplně stejná stavba. Jenom se na ní díváme z jiného směru, ze zhora. Takže horní pohled. A teďka Ačko je tady a Ačko odpovídá tomuhle sloupci. No ale kolik jich tam je? No to bude asi počet těch vrstev. 1, 2, 3. Tak. A teďka tady budou tři, tady a tady si to dokonce můžu spočítat. Je to všechno stejně vysoké. Tak. Ještě budou někde tři, tady, tady si to taky můžu spočítat, takže to jsou tyhle tři trojky, no a ještě stejně vysoké jsou tyhle sloupce. To odpovídá v tabulce. tady, tak a jedeme dál. Tady vidím jedna, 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 tady, tenhle sloupec, tenhle, takže to by měl být tenhle, a já jsem tady přes, ať to dělám po, po pořádku, tady budou dvě, tak a teď to vemu, takhle to jsou tři, tři, Tady dvě, a tady jedna. Dvě, jedna, a tady. Tři mám, dvě, a tady jedna, jedna. Tak. Třeba to budete počítat jiným způsobem, nevadí, doufejme, že jsme se trefili. Tak, tady, tady máme trojky, tady dvojka, výborně. Zkontrolováno. No a ještě se na tu stavbu můžete podívat takhle z boku a na, narýsovat si tabulku, čili to Ačko by bylo tady. To můžete už ještě udělat navíc.